Namaste, já vás srdečně zdravím, tady je Rajneesh. Vítejte u siderického kompasu. A já jsem se teď před natáčením tohohle pořadu ladil o něco víc na sebe a cítil jsem jednu důležitou věc, že nechci v siderickém kompasu a působit jako ten, který ví všechno a jako ten, kdo má vždycky pravdu. A pak tady nechci působit jako ten, který má nějaký recept na štěstí. Protože ať chci nebo nechci, já se ve svém životě potýkám s věcmi, se kterými zápasím, kdy nejsem vždycky ten, který má nadhled a nejsem ten, který by vždycky zvolil správně. A přišlo mi to hodně důležitý se ladit na tuto energii, protože možná i vám to pomůže v tom se dívat trošičku jinak na výklady, se kterými se setkáváte na mém YouTube kanále. Ať už je to třeba právě siderický kompas, anebo je to výklad, který publikuju v průběhu týdne. Já beru karty jako prostředek k tomu, jak najít nějaký záchvěv pravdy. A řekněme, že mým přáním je, aby když člověk neví vůbec nic, co se v nadcházejících dnech bude dít, nebo ztratil nějaké směřování, aby to měl jako takovou pomůcku, která ho možná navede, možná chvilinku povede, ale nevnímám ty své věštby jako, řekněme, nějaké přelomové, převratné, necítím je jako dechberoucí a ani nechci, aby to takovou tóninu mělo. Samozřejmě, že se vždycky řídím svým vnitřním vedením a také tím, co mi chodí. Snažím se spojovat se svým vyšším já, snažím se získávat nějaký nadhled. To, co já jsem vlastně v průběhu uplynulého období tak jako dělal, tak bylo, že jsem následoval to, co karty říkají a mám v plánu to dělat v podstatě dál. Jenom jsem si všímal reakcí vás, co vy vlastně na to říkáte. Ať už ve formě dislajku, anebo ve formě nějakého komentáře. A buď tam převažuje nějaké nadšení z toho, jak to sedí, a nebo tam je třeba opačná reakce, kdy se vám něco nelíbí, ať už jak vykládám karty, nebo jaké karty vykládám, nebo cokoliv jiného. Tyhle ty reakce, zejména ty negativní, neberu jako nutně špatné, spíše vnímám jako, Rajneesh nemá ten návod na pravdu pro všechny a bylo by asi hloupé se domnívat, že ji mám. Ale abych pravdu řekl, tak dejme tomu ten poslední měsíc od toho 15. ledna, řekněme, do dneška, se v mém životě tak jakoby děly ty věci a tak se míchaly ty energie, že mě vedly k přesvědčení, přesvědčení možná silné slovo, k tomu trošičku vás jako vzít do toho mého úhlu pohledu, jo? Jak to vnímám, všechny ty věštby. Protože když potom člověk přistoupí vlastně k tomuto videu a klikne na něj, tak tam může mít přehnaná očekávání. Já nevím, jestli je dobře, když to očekávání člověk má nebo nemá. Ostatně sám sleduju některé věžce na YouTube, zejména zahraniční věžce, kteří jsou pro mě inspirací. A taky netrpělivě čekám, až publikují nějaká svoje videa, protože se třeba v jejich energii cítím dobře a nejde mi tak ani o to, co povědí,
spíš jako, že tam najdu něco, co mě inspiruje pro tu moji cestu. A i když to je nějaká jednotlivost, když to je nějaký střípeček, tak mě to potom pomáhá vlastně projít tím měsícem ve větší lehkosti. Já musím říct, že sám o sobě jsem tenhle ten měsíc cítil hodně energie jako u země, že mě to drželo hodně na zemi, až jsem jako si říkal, jestli se tam nedržím sám. Úplně jsem cítil takové jakoby odpojování od duchovního světa ve smyslu, že není důležité nebo není podstatné pro mě, teď nemluvím o vás, být v té energii 24 hodin denně. Sledoval jsem taky to, jak je pro mě hodně důležité, co žiju sám o sobě bez toho, co mi chodí. Jo, že super jsou všechny ty informace, ve kterých získáváme takové ty aha momenty, ale k čemu pak takové informace jsou, když pak ztratíme to vedení a nežijeme to, co už víme. A otázka je, jestli když dáme teď stranou to, co vyjeví karty, jste schopni žít to, co už víte a cítit se v tom dobře. A to cítit se v tom dobře je podstatné. Protože když se necítíme dobře v tom, co žijeme, tady a teď, když v tom nejsme, řekněme, uvolnění, když v tom není takové to, mám ten svůj život rád, mám rád to, jaké volby dělám a co dělám a jak to mám, když tam tohleto není, tak ten život je jako o něco ochuzený. A možná zmatený. A čím víc se spojím s tím, jak to mám já sám, tak tím líp pro mě. Přestávám se posuzovat, přestávám se hodnotit. Já jsem si tuhle v noci vytáhnul jednu kartu pro radost a překvapilo mě, jaká karta vypadla, protože vlastně vyjadřovala nějaké vnitřní zmatky, vyjadřovala nějaké stresy a rozebírání věcí dokola. No a já jako kartář také samozřejmě používám karty k tomu, abych si vyjasnil nějaké svoje záležitosti. Později je třeba nepřenášel do své práce, ale abych si je prostě nějakým způsobem očistil a tak. No a co teď s tím? Sedím tady a připravuji siderický kompas a cítím, že to není ono. Že ten siderický kompas jako kdyby měl snahu reprezentovat nějaké ideály. Ale k čemu jsou ideály? K čemu jsou ideály? Takže zkusím to teď znovu vrátit do toho základního. Jdu se podívat na to, co mi karty vlastně chtějí naznačit. A buď to přijmu tak, jak to ty karty říkají, nechám to se sebou pracovat, prodýchám si to. To, co mi přijde, že mi nepatří, dám stranou. No a nechám si jenom to, co mě nějakým způsobem inspiruje. Tudíž já se k té věžbě nestavím jako k tomu, co se má stát, a spíš jako k materiálu, se kterým mám pracovat. Dává vám to trošku smysl, když to říkám? Mě v podstatě něco chybí, jo, v těch siderických kompasech. A není to něco, co by mělo vyplynout z věžby, ale týká se to spíš vás, spíš vaši zpětné vazby. Toho, co vy cítíte jako důležité. Často říkám, že se ladím na to, co mi necháváte ve vesmírné schránce, a já jsem měl teď poslední dva měsíce dojem, že v té schránce nic není, že je vlastně prázdná. A já se ptám,
tak řeší něco moji odběratelé, nebo jsou spokojeni, nebo toho mají moc a nestíhají ty informace vnímat, naciťovat, co to je. A co ti, kteří na tohleto video kliknou náhodně? Protože ať chci nebo nechci, nějak to všechno pracuje a když zasedám k těmto videím, tak si říkám, no, jsou tam i informace vložené pro někoho, kdo není mým odběratelem. Četl jsem teď jednu krásnou zpětnou vazbu u Coffee Breaku, kde jedna z divaček popsala velmi přesně, co se jí dělo a cítil jsem, že to, co ta káva vyjevila, nebo ta věžba z kávy vyjevila, že vlastně seděla. A taková zpětná vazba byla pro mě hodně důležitá. Při té online práci já hodně cítím důležitost té zpětné vazby. Ne ve smyslu, jo, to sedí, ne, to nesedí, jako když člověk sebere odvahu a trošičku popíše tu svoji situaci. Samozřejmě vím, že to je těžké v tom online světě, jo, vyjádřit nějakou svoji skutečnost, dávám v šanc vlastně své soukromí, když dávám potom takovou zpětnou vazbu, ale abych pravdu řekl, tak si toho velmi cením, když někdo napíše takový komentář, kde se vlastně úplně celý obnaží a přijde mi, že je to vlastně úctyhodné. Takže děkuju všem, kteří takovou zpětnou vazbu mi dávají. Na co ještě narážím, a není to přímo spojené s výklady tady na YouTube kanálu, ale s osobními výklady, které dělám, videovýklady pro své klienty, tak, že někdy potřebujete něco dovysvětlit, něco potřebujete doťuknout. Že ne vždycky v těch videovýkladech je možné vést ten dialog, že se snažím vždycky vyjádřit podstatu těch věcí a jsou věci, které si můžeme nějakým způsobem přebrat, ale jsou věci, které třeba potřebujeme ujasnit nebo doťuknout. Tak tam mi chodilo vlastně něco změnit a tím, že jsem to nastolil jinak v těch videovýkladech, že tam mají možnost lidé taky napsat něco do komentáře, i když neveřejného v tomto případě, že mi dělá vlastně dobře se na to ještě jednou naladit, na ten výklad a něco doťuknout. Já to zmiňuji, protože by mohl vzniknout dojem, že jsem spolkl všechno moudrost světa, což není tak úplně pravda. A i jako kartář, i přesto, že vykládám už spoustu let, tak narážím na možnosti, které mám jako člověk. Takže asi tak, přátelé. Myslím si, že tohleto je něco, co mi leželo na srdci a o čem jsem sám ani do poslední chvíle nevěděl. Ještě mi hodně vystoupilo poslední měsíc téma pýchy a musím říct, že když jsem se na to ladil, na tu pýchu, tak mi chodilo, že to není taková ta pýcha, kterou si představujeme, že jsem namyšlený, dělám, že jsem tak v téhle z té pozici. Spíš jsem ji vnímal jako nějakou energii, která mě zaslepuje. A teď zase mluvím o sobě, jo? O té své zkušenosti, kdy cítím, že ta pýcha tam je, ale nevím kde a nevím, co vlastně přesně způsobuje. Jenom cítím její energii. Mě v tom hodně pomohla tenhle ten měsíc písnička Rozvíjí se poupátku. Já jsem ji zpíval na Instagramu, pokud mě sledujete, tak v Insta Stories jste to mohli vidět. A já jsem si uvědomil, že pohádka Pyšná princezna je v tomhle tom geniální. Že je geniální v tom, jaký recept dává na rozpuštění té pýchy. Kdy vlastně pozornost dáváme i něčemu jinému, než jsme my sami, v případě Pyšné princezny té květině.
Já když jsem byl v Indii před několika lety, tak česká písnička Rozvíjej se poupátko byla ta, kterou jsem si tam zpíval nejčastěji a vůbec jsem to neměl v plánu, ale stál jsem na ochozu Karma chrámu v Bodhgaji a úplně to tak ze mě samo plynulo a zpíval jsem si neustále dokola. A jak říkám, ten poslední měsíc jsem cítil, že je velmi jednoduché vlastně podlehnout tomu dojmu, zase mluvím o sobě v mém případě, tomu, že vím víc, než vím. Tak, takže to je ten můj proces, o kterém jsem vás chtěl zpravit. A cítím, že to bylo hodně důležité pro mě říct, protože by mohl vzniknout mylný dojem, že já jsem tady od toho, abych říkal pravdu. Já vám můžu říkat to, co vnímám, to, co cítím, co vnímám jako pravdu svého srdce, ale ještě to neznamená, že to je vaše pravda srdce, a že to je vaše skutečnost, že to je vaše budoucnost. Tak, a teď mi chodilo, já si tadyhle proto musím sáhnout, vzít sadu karet jak nahoře, tak dole a vytáhneme si jednu, která nám řekne, co je společné pro všechna znamení v tomto siderickém kompasu. Jestli bych já tomu pořadu neměla začít říkat jinak. Protože to zní vznešeně. Tak. Vydal. Vyšla nám tady karta, která se jmenuje Světelný most. Tak se podívejte se mnou. Princip nahoře je ochrana. Princip dole je rozpadání. Syntéza je celistvost a výsledkem je Světelný most. A já musím říct, že k celému tomu procesu mi tahle ta karta přijde velmi příhodná, že vlastně to, co jsem tady popisoval, nebo jsem se snažil popisovat, je nějaký proces rozpadání. Je to něco, co žiju. Jo, kdy se rozpadá nějaká moje představa, kdy se rozpadá nějaká moje jistota, které jsem se do té doby držel, nějaké moje vnitřní přesvědčení. Ochrana jako princip nahoře je, že mi je dávána ochrana bez ohledu na to, co se mi tady dole děje a jak se cítím a co, jak vnímám. A my máme někde nějakou, nebo my, já, mám někde nějakou navyklou představu v tom, že když se něco rozpadá, že je to špatně a že bych s tím měl něco udělat a že bych k tomu měl zaujmout nějaký postoj a že bych měl vymyslet nějaké řešení. A ta hlava mi vlastně jede na plné obrátky. A co hlava? Celý energetický systém. Jo? Hledá řešení. Je to jako když se skutečně někdo topí, jo? Že hledá, čeho se zachytit. Já mám docela utkvělou vzpomínku v sobě, jak jsem se topil, když jsem byl malý, velmi malý. Byl jsem s rodičema v Jugoslávii a propadl jsem kruhem v moři. A pamatuju si do dneška, jak jsem se vynořoval nad hladinu a jak jsem zaplouval pod hladinu a jak jsem viděl své rodiče, jak se pomalinku, subjektivně pomalinku zvedají z toho břehu a běží ke mně. A je to přesně tahle energie toho rozpadání, kdy se nemám čeho chytit a vidím někde v dáli nějakou pomoc, ale přibližuje se na můj vkus až trošičku moc pomalu. A když to přeneseme na ten náš praktický život, tak mi ta karta vlastně říká, ale ono je v pořádku, že se ty věci dějí tak, jak se dějí a že se ti ty věci rozpadají pod rukama. Teď nemůžeš dělat nic, než se vlastně pustit a pomyslně vplout pod tu hladinu. Jo, že to rozpadání tady je jako to, co mám žít, ne to, čemu se mám vyvarovat. Celistvost je jako syntéza. Tedy tím, že akceptuju tuto svoji hloubku, tuto svoji stránku, toto, co se rozpadá, když to akceptuji, že i to jsem já, tak vlastně
se začnu energeticky zpevňovat. Začnu se zpevňovat zevnitř, tudíž nebudu čekat na to, že přijde něco zvnějšku, co mě zachrání, co mě povzbudí, co mě dá jistotu. A světelný most, který vlastně vidíme na té kartě, se pak vlastně začne tvořit. A jak můžete vidět, ten světelný most je ve značné výšce. Takže my, když po tom světelném mostu jdeme vstříc duchovním bytostem, vedení, tak vlastně máme docela dost velkou hloubku pod sebe. A mně přijde, že pro mě samotného třeba ten proces toho, že teď nejsem v těch duchovních energiích, ale naopak, že procházím tím procesem toho rozpadání, je v to, že vlastně získávám důvěru sám sebe, abych, až půjdu po tom světelném mostě v těch duchovních energiích, aby se mi nezamotala hlava z té výšky, která je pode mnou. Ale abych cítil tu jistotu sám v sobě, nikoliv zvnějšku. Chodí mi říct, že vlastně teda ta karta světelný most nám říká, mně říká, že ano, můžu pracovat s duchovními energiemi, ale nejdřív musím získat důvěru sám v sebe, protože jinak bude duchovní svět jenom únikem, jenom toužebným přáním něco vylepšit, něco zachránit, sebe, druhé lidi. Už to cítíte? Jak to vlastně myslím? Jo. A teď, když si tuhletu kartu vezmeme, jakože je společná pro nás všechny, tak uvidíme, kde vlastně vy sami máte nějaký problém s tou důvěrou. Já nevím, co to je. To nám ostatně ukážou karty. Já to říkám vždycky, ale dneska cítím, že už to o něco víc chápete, jak to myslím. Že nechte k sobě promlouvat karty a zkuste je jednou teď nebrat tak, anebo pokaždé, pokud to půjde, že k těm kartám přistupuji, jako když už vím všechno dopředu. Já nikdy nevím dopředu o nic víc než vy sami, s tím, že se snažím vidět v těch kartách něco, co vás bude inspirovat, a tentokrát vám to může zachránit krk, až půjdete po tom světelném mostě. Tak se nechte se mnou teď překvapit, co vám karty vyjeví. Já vás srdečně zdravím. Já už si tady míchám karty, abych se mohli podívat tady na to, kde máte problém s důvěrou a co vám může tady zachránit ten krk, až půjdete po tom svém světelném mostě. Tak se na to mrkneme. No, tak vypadá to, že se snažíte svoji situaci jako udržet. Máme tady dvojku mincí, která ukazuje na to, že vyvažujete tu situaci, že žonglujete se svými možnostmi,
přihlížíte k možným nebezpečím, ale přesto je tady něco, co vás může hodně překvapit. A zároveň, protože tady máme kartu mírnosti, kterou když obrátíme, tak nám vytváří podobný tvar jako ten, který dělá tady pan Rohlíček, tak mně přijde, že je to něco, čemu vlastně nemůžete ani tak nějak uniknout, že to je součástí té cesty, kterou máte projít. Chodí mi, že jsou tady nějaké dva světy, které jsou souběžné, možná jsou to ty dva světy obsažené v té nekonečnosti. Nevím, proč skoro mi to připadá teď jako, že je to vesmír, který je tu od velkého třesku až do velkého krachu, jo? Že vlastně to zahrnuje minulost, budoucnost a přitom je to jako iluze vlastně, jo? Že ten čas je vlastně velmi iluzorní tady. A pak mi přijde hodně zajímavé to spojení těchto dvou karet, protože mě skutečně odkazují jako ke karmické zkoušce. No nicméně ty dva světy tady běží tak nějak vedle sebe a ani nevypadá, že by spolu nějak souvisely. Je tady karta takových radostných setkání a vítání, karta vítězství a také karta jakési ženy, ale když je to obecný výklad, mohl by to být i muž, která dosáhla nějakého úspěchu. A zřejmě je to nějaká její oslava. Jo? Možná pořádá nějaký večírek, party nebo setkání, někde něco na chatě, nebo je to takové, jako kolem ní se to točí. A pak je tady druhý příběh, který ukazuje na někoho, kdo na ní myslí a kdo za ní vlastně jede a těší se na to setkání. A víceméně to jsou ty dva krátké příběhy. Někdo, kdo jede za touto osobou, aby oslavil její úspěch. Ale máme tady kartu té karmy, až takového jako podvodu. No, já si na to teď tady dovyložím kartičky, co mi k tomu přijde. Je to osudové, vyloženě tady ta mírnost, tak jak jsem ji překlápila, jak ty hodiny, mi to tady furt chodí, jo, že je to osudová nějaká záležitost. Ano, jsou tady nějaké oslavy, a je tady s tím nějaký čistý záměr, že vlastně nehledě na to, že je naprosto v pořádku, co se tady koná, jako co se tady jede uskutečnit, tak přesto je v tom nějaká osudovost. Je to nějakým způsobem hodně důležité. Okovy získávají s touto kartou mírně jiný nádech, jako kdyby ta osoba zatajovala nějakou svou nemoc nebo nějaké své skutečné jako pocity, které má, a dělá to z toho důvodu, aby se před něčím chránila a aby jí to neodrazovalo od cesty dál. Zajímavé je, že je to také v duchu. Já jsem vlastně nečekal, že onemocním, když to takhle řeknu. Cítím tady nějakou nemocnou osobu. No. A proč? Proč to tady máme takhle na talíři? Ještě mi chodí, že ta nemoc, nebo to, co je skryté zkrátka, a může být odrazem nedůvěry. Že mi vlastně chybí důvěra. A já se vlastně snažím
dělat cokoliv pro to, aby se mi ulevilo. Milostné vztahy, závist, ještě mi chodí tady peníze. Peníze, inspirace, vztah. Jako kdyby ta osoba oslavovala finance. Že jsou hodně důležité pro nějaký její vztah. Milostné vztahy. No to mně přijde, že je hodně důležité ve vztahu k té osudovosti, že možná díky tomu se ukáže, na koho se ve svém životě můžete spolehnout, nebo na koho se může spolehnout tato osoba. Jo, záleží na tom, kdo ve vašem životě je nemocný, nebo třeba leží v nemocnici, nebo jo, to už... že vlastně skrze to ta osoba pozná, jak moc jí ten druhý má rád. A závist ve spojitosti s okovama. Mi nechodí, že by ten člověk byl závistivý a proto byl nemocný. Spíš něco v duchu. Já si čekám, co mi přijde. Spíš něco v duchu. Nevěděl jsem, že jsem byl závistivý. Nevěděl jsem to, netušil jsem to. A ještě mi chodí zajímavá spojitost těch milostných vztahů a té závisti. Jako kdyby... jeden tomu druhému v tom vztahu něco záviděl a... teď se to jenom ukazuje. Nevím, chodí mi teď vzít karmický uzel, protože přece jenom tady máme dost silné narážky na tu karmu. Chodí mi vytáhnout dva na tu mírnost i na ty okovy. Mírnost. Takově. Vendeta a písmo. Vendeta by mi spíš sedla k té závisti, ale přiřadil jsem ji tady k milostným vztahům, tak se na to podíváme. Já přečtu jenom to, co mi přijde důležité z těch skript. Tato karta, nebo tento symbol ti pomáhá odpoutat se od vlivu minulého života, který má pachuť krve. Možná míváš sen, kde jsi někoho zabil, či tebe někdo zabil. Možná míváš v životě pocity, že stejně nemá nic cenu, že stejně o vše přijdeš. Tento symbol tě osvobodí. Najdi hrob někoho, kdo byl zabit, dej tam květiny a vykroč do života. A jako doporučení tady je odpust sám sobě, že jsi nechal ubližovat. A pak je tady ještě informace pro tuto osobu, že prodá své schopnosti. Takže tady je někdo, kdo miluje někoho a zřejmě ten jede za tou osobou, ať už je to za jakýmkoliv důvodem, ale pořád mi tady chodí ta nemoc. A zřejmě tahle ta osoba a chodí mi žena. Skutečně něco takového prožila v životě, kdy jí bylo hodně ublíženo a ona si to nejdřív musí odpustit. A tahle ta situace jí v tom pomáhá. Jo, že ta cesta jí vlastně v tom pomáhá. A u té druhé osoby tam máme karmický uzel písmo. Tak já na to mrknu. A to nám říká. Je potřeba zabojovat tam, kde bys jindy dělal kompromis. Útlak něčemu neprospěje, musíš se mu postavit. A jako vhled do budoucnosti tady je, že zlámeš všechny své možnosti a nezbude ti nic jiného, než rezignovat. Mně přijde, že vlastně ano, že tady to, co já tady cítím v těch okovech, je něco jako rána osudu, že mě vlastně osud zaskočí. Jo, že ten osud tady prostě je...
A vlastně se k tomu tak nějak jako schylovalo. A teď jenom otázka, co si z toho každý z té situace odnese. Ať ten jeden člověk, který za někým jede, nebo ten druhý, který tady vlastně jako odpočívá, ale vlastně něco mu tady běží hlavou. Jo, možná, že chtělo by se mi říct, přemýšlíte na to, jak se budete živit, když nemáte teď zdroje příjmu, jo, asi během té nemoci, či co. Takže spíš než problém s důvěrou, mi tady teď chodí, že vlastně vám pomůže akceptovat ten stav, jaký je, jako který je daný tím osudem, jo, že ten osud se tady proti vám nějakým způsobem spříčil. Přirozeně nám k tomu tady jde Gehaniel. Dokážu si představit, že právě tato osoba, že se v ní uvolňuje velké množství emocí, jo, jako o vzteku, jo, že není možný teď nic dělat, jako není možný teď vydělávat, že se tady třeba musí něco uvolnit, aby se rozšířily nějaké možnosti. Uvědom si pouto s ostatními. Jsi tvůrce. Nenasytnost a lakota ti zabraňuje žít. A je to zajímavé ve vztahu k té závisti. Chce to odvahu. Jenže si potřebuješ naordinovat vlastní způsob léčby. Ten člověk nechce, možná vy sami nechcete, aby vám někdo říkal, jak máte vyřešit svoji situaci. Miluj sám sebe, miluj víc i své stíny. Nikdo není dokonalý a přesto jsi perfektní takový, jaký jsi. A to je nějaký proces, kterým vlastně ryby potřebují projít. Jo, že si potřebují uvědomit svoje stíny, tu závist, tu nenasytnost, tu lakotu po těch penězích. Jak jinak, když tady máme peníze dvakrát. Po nápadech, po vztazích, po štěstí. To potřebuješ přijmout, potřebuješ to začít milovat, že i to jsem já, i to jsem já. A uvědomit si, že nemusím být dokonalý. A to neznamená, že když jsem nedokonalý, že mě nemůže mít někdo rád. Protože tady je vidět, že právě tato osoba jede, nebo se vydává na cestu za tou osobou, protože ví, a to jsme si řekli u té vendety, že si potřebuje odpustit sama sobě to, že jí bylo ubližováno. A už si to nějakým způsobem tady nevztahuje na sebe. Tak takhle vyjevily karty. Nechte to na sebe ještě působit. Jo? Mně přijde, že to s váma taky nějak bude pracovat. A my se uvidíme příště. Pa, pa.